květnu roku 1764 došlo k prvnímu útoku neznámého zvířete na osamělou pasačku Marie Jeanne Vale u obce Langon. Tu ochránili býci z jejího stáda, které se proti bestii rozeběhly. První obětí se stala 14-letá dívka, kterou zvíře zabilo o několik dní později a která zde pásla stádo ovcí. Další útoky na osamělé lidi následovaly. 8. srpna zemřela ve farnosti Pouliernes v provincii Gévaudan 15-letá dívka a na konci téhož měsíce 16-letý chlapec, jenž pracoval na poli mezi městečkem Langon a Merkoirským lesem. Během září došlo k dalším 4 smrtelným útokům po sobě, což vedlo k vyvolání paniky. Při jednom z těchto útoků byla zabita i první dospělá oběť, 36-letá žena, která byla napadena pouhých několik kroků od svého domova. Oběti měly většinou poraněný krk či úplně oddělenou hlavu od těla, škrábance a chybějící vnitřnosti, především pak játra. Zpočátku se usuzovalo, že v oblasti řádí přerostlý vlk. Svědectví několika přeživších a fakt, že se zvíře cíleně zaměřovalo na lidi a dobytku se vyhýbalo, tuto možnost v podstatě vylučovali. Svědci tvora popsali jako psovitou šelmu velikosti osla s narudlou srstí, tmavým zbarvením na hřbetě, bílým břichem, mohutným tělem s výrazným ocasem, s přímenýma ušima a velkými řezáky. Při útocích využívalo momentu překvapení. Vyskakovalo z vysoké trávy či z pozadí a útočilo cíleně na krk a hlavu oběti. Podle velké rozteče stop se dalo usuzovat, že je zvíře atleticky stavěné. Také se předpokládalo, že je poměrně lehké, protože dokázalo snadno unikat podmáčenými oblastmi, kde se lidé jinak bořili do země. Někteří svědci tvrdili, že bylo schopné stát v přímeně a strašně zapáchalo. V Gévaudanu se začaly pořádat masové hony, jejíž oběťmi se stalo mnoho desítek vlků. K metodám lovců patřilo také rozsypání jedu v okolních lesích či vykopání pastí, které byly neobvykle hluboké, protože se říkalo, že bestie umí vyskočit do extrémní výšky. Lovci se zvířetem několikrát setkali. V jednom případě ho dokonce dvakrát zasáhli puškou, bez zjevného efektu. Brzy se rozšířila informace o temném muži, kterého údajně v lese potkala skupina žen cestou na mši. Ten měl na sobě košili z vlčí kůže a krátce po jeho odchodu se objevila bestie, která ženy napadla. Církev tuto pověru využila ke své propagandě a začala tvrdit, že bestie je vyslancem pekla, který má za úkol odrazovat lidi od víry. Přes rozsáhlé lovecké výpravy k zastavení útoku nedošlo a zprávy o bestii a rostoucí nespokojenosti obyvatel se rozšířily až do Paříže. Oblast, ve které k útokům docházelo, byla důležitou baštou Hugonetů a pro monarchii představovala místo nedostatečného vlivu. Král Ludvík 15. se zřejmě obával, že by frustrace obyvatel ve spojení s organizovanými lovy mohly vyústit v protivládní povstání. Roku 1765 proto zabitím bestie pověřil Jeana Wilmose de Ennevala, slavného normandského lovce, který údajně do té doby skolil 1200 vlků. Během krátkého období zabil de Ennevala 94 vlků. Důvěra v jeho schopnosti však vzala za své 24. května, když bestie během jediného dne napadla několik lidí. Král ho poté odvolal. V červnu 1765 poslal Ludvík 15. do oblasti svého zbrojíře a vrchního lovčího Antoine de Beteuna. Ten uspořádal velkolepý zátah, jehož obětí se kromě mnoha jiných vlků stal obrovský vlčí samec, který vážil přes 60 kilo. Vlk byl provizorně vycpán, poslán do Versailles a následně skončil ve sbírkách Louvru, odkud byl definitivně v roce 1929 vyřazen a spálen. Beuthen sklidil dočasnou slávu, obdržel odměnu 200 000 livrů, pozemky a zabitého vlka směl použít v rodovém erbu. Nicméně od prosince 1765 začalo opět přibývat obětí. Beuterem ulovená bestie byla totiž s velkou pravděpodobností vlkem dovezeným z pařížského zvěřince a botanické zahrady Jardin des Plantes.
době největší aktivity bestie se po kraji Gévaudan pohybovalo mnoho lovců z cizích zemí, vojáků a žoldnéřů, kteří byli připraveni zastřelit jakéhokoliv vlka, na kterého narazí. Šlechtici ze zasažené oblasti financovali lovy, které nebyly úspěšné až do 19. června 1767, kdy ji zastřelil lovec Jean Chastel, najatý markýzem de Abchirem. Podle dobové legendy šířené církví Chastel před zvířetem poklekl a odříkal modlitbu. Teprve když skončil, bestie zaútočila a on ji zastřelil kulkou z příměsí stříbra. V de Abchirově domě pak bylo zvíře vyvrženo, přičemž byly objeveny části poslední oběti, čímž se také potvrdilo, že se opravdu jedná o gévaudanskou bestii. Tělo bylo vycpáno, ale jeho stav se postupně horšil, až z něho zbyla pouze kožešina. Ta byla později uchována v Louvru, než byla nakonec ze sbírky vyřazena a spálena. Celkem gévaudanská bestie provedla přes 210 potvrzených útoků. V důsledku různých loveckých výprav, zátahů a hysterie bylo zabito mnoho stovek vlků. Přesný počet již nikdy nepůjde určit. Identita zvířete je dodnes předmětem sporů. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, určitě nezapomeňte video sdílet, dát like a odběr. Pod videem také naleznete tlačítko díky, pomocí kterého můžete mou tvorbu podpořit i finančně. Díky moc. Uvidíme se u dalšího videa.